Nazdar lidi, já vás vítám u 69. dílu mé Let's Play série ze hry Minecraft. V minulém díle jsme to tady moc nepokročili, ale snažili jsme se tady zapojit a v dnešním díle budeme zapojovat koleje tam a deaktivace zpátky. Jak budou zapojené deaktivace, už jsme vyzkoušeli si tady, tady už je to jedna udělaná. A jak budou zapojené aktivace, jsem si vyzkoušel offline. Nejvzdálenější kolej nejhlouběji. Logicky, no takže toto máme. A teďka teda já tady to tento bločík, jak to urobím, zrobím to následovně. To ten by se teoreticky dal taky zakopat. Přemýšlím, jestli to je k čemu. Podle mě to není k ničemu. A tady stačí, když si to takhle vykopu. A už tady můžu rovnou to sázet, takže budu tam dávat torčky potřebovat a tady to bude muset být přes repeater, takhle bude muset být ten blok, no tak dobře, no tak takhle bude blok, takhle bude. A na začátek bych chtěl pozdravit faninku Magdu, jestli se dívá, že to fajn. Dneska je 16.7., když natáčím tento díl. Je dneska neděle. Neděle. A teda takto se to bude pokračovat a vlastně to se deaktivuje. Já to teďka dělám vlastně downhill výtah, ale to už vy znáte přece. To je co? To je co? Jak se dostanu sakra nahoru? Já se nemám jak dostat nahoru. Co jsem to zbořil, no. Moment. On už je jako zapojený, ten druhý. Ten už je zjistím podle toho, jak... Pardon. Pardon, to je jeden už je zjistím podle toho, jestli to je daleko nebo blízko. To jsou mi věci. Ale toto je ten druhý, jasné, takže tu chodbu můžeme zachovat. A vlastně tady tohle mi to zajistí takhle, takto. Teďka to je kolik? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct. Dobře, dám ho ještě někde sem. A teďka to bude pod tady tímto muset být, to znamená, že já tam musím dát takhle. Ten redstone tam je proč? To tam nemusí být, ještě si sem dám nějaký horší blok. A teď já jenom se tady žukopnu tohle, kolej. Teď potřebuji dát trošku sem a zjistit, jestli to může být, že by to bylo takhle. Jestli to může být, to musím zjistit, takže potřebuji tady ten výstup. A teďka je to špatně, bych řekl, schválně. To má být jak? To má být dolů, to má být naopak. Má být naopak. Takže to má být naopak, což znamená v praxi netuším co. Když to má být naopak, tak to znamená, že tady musí být, jakože takhle. A to je asi jedno, nevím, jestli je to úplně správné řešení, ale pointa příběhu je splněna, respektive ne pointa v příběhu, ale funkčnost. A teda tady toto přijde nějakým způsobem zadělat a teďka by to mělo prostě jít do země takhle pěkně v jednoduchém tom. Takže to vyzkoušíme. Nevyzkoušíme, nemáme připojeno. Jo, a toto je. Jo, moment, teď jsem se trochu zarazil, že to mám blbě. Teďka tady ten prostřední, teda ne, prostřední asi ne, spíš třetí. A od toho vede signálek. A myslím si, že on by mohl vést taky takhle vysutě až někde sem. Špatně, no aspoň jsem to vyzkoušel.
Ale došel mi redstone, nedošel mi redstone. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, nevychází nám to. Tak. 17, nevychází nám to, to se přeplo, schválně, jestli teď by měla být výhybka přepnutá, že jede dál. A když zmačknu ten ještě jednou, tak by měla být výhybka přepnutá, že jede dolů. Teď jsem se zarazil, že tady deaktivace. Jasný. Jasný, jasný. Takže to bychom měli, takže tím pádem, to tady je proč? Jo, to je už jedno, to je takhle. A tady teda ještě bude to samé. To bude to samé, akorát, jak to tam je? Tam je repeater, blok, torčka, redstone, blok. A tady potřebuju se podkopat pod sebe. Tady bude co zase? Tady bude redstone, tady bude torčka. Tady bude... a teďka jsme nahoře vypnutí. To znamená, že bychom mohli být ideálně... Ou, jakási chodba. I dole vypnutí, to znamená redstone. To znamená torčka. Redstone. Až ještě níž, až sem vypnutí a to už nám tady vychází, teoreticky by to mohlo být ještě oblok výš. Takže vlastně takhle a vlastně teoreticky takhle. Teďka nám to by to zase opět mělo být a teďka já vlastně potřebuji dojít až na ten správné, na ty správné souřadnice, ale ještě tu mám železo, to jsem si vždycky přál. Světlo sem dáme a teda... Teda takhle to tady vlastně přijde, tady se nedává a tady se může dát blok. Jo, to je taky úplně zbytečné, aby tady bylo. A teďka já právě nevím, na který konec jejda. Tady je ten problém, že já nevím, co si tím zničím, když budu kopat takhle nad sebe. Ne, špatně. Výborně, trefil jsem se. Takže teďka jsme neaktivní a když aktivuju tady ten, by to mělo být už aktivní a jde to dolů a musí to dojít až na souřadnice. Ty hned zjistíme na souřadnice třetí v pořadí. Takhle. Uhum. Souřadnice třetí, to znamená tady. To jsou minus, kolik to je? Jo, takže 201 a 292. 201 a 292. 201 a 292. Takže 201, teď to pak přijde opravit. 201 a 294, 92, když pojedu nahoru a výborně dostal jsem se tady a tady já nedokážu položit ten blok, dokážu. Dokážu, tady dám takhle, takhle, toto zruším a tady dám takhle, tady to zadělám, protože to nepotřebuju. Takhle a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Takže teďka by měla být ta výhýbka. Nemám tušení. Musíme se vyskočit podívat. Teďka je ten to aktivní. A to znamená, že ta třetí by měla být obráceně. Se dají do katakomb, by měla být obráceně. By měla být obráceně, protože to tady není zadělané. Měla být obráceně, tady taky by to mohlo být zadělané, že jo? Tak, pěkně jsme to udělali, pěkně.
A teda ještě se tam potřebuji dostat někam, a tady můj profesionální výstup, bychom mohli udělat už konečně normálně. Tak. Tady pak přijde ještě opravit jeden blok. Obráceně, co to v praxi znamená? To v praxi znamená, že... V praxi znamená, že to má být obráceně, to znamená, že to navedu s tadyma. A tím pádem tohle zaděláme. Takhle. Teď by to mělo jít, je tady torčka jenom pro ujasnění, je tam akorát je neaktivní, tím pádem je to OK. Je to OK, tím pádem tady blok a tohle, to je už je taky OK. A teda teďka je ten poslední, tudíž třetí, aby měla být kolej, jakože jede na tu čtverku. Čtverka, čtverka. Tím pádem já tady zapojím tuhle takhle, velice složité. A velice složité, akorát tady to musím udělat stejně takhle. Abych tady mohl dokázal vést to osvětlení. Respektive osvětlení, to je spíš signalizace. Toto taky je špatně, toto můžu vypnout. A... jo, dá se to udělat i takhle, to jsem rád. To jsem rád, to jsem rád. To jsem určitě nechtěl. Tady ty torčky musíme dát sem jakože z boku. A teda tady bude ještě poslední taky ta. Okay. Tady dáme repeater a jejda. V pohodě, špatně. Takhle. Repeater. Dva repeatery. Se zbláznili, blázni. Ne, tady dáme repeater. Tady dáme repeater. A tady to může jít takhle. Nemůže. Takhle to půjde tady takhle. Tady jsou zbytečné dva repeatery. Tady už je nevystačí. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No nic no, takže tady ten repeater na ten kašlem. Na ten kašlem dáme repeater sem, ten tam může být a teda tady ještě dáme jeden takhle nějak. A teda tady jsou dva repeatery, což je nápitel. Moment, tady by mohlo být klidně ve stejném postupnosti, kdyby to odbočilo už sem. A to ten, kdyby se připojil až tam. Jenomže tam ten se tam nemůže připojit. Já teďka se omlouvám, že tady... Proč ten se tady nemůže připojit? A to tady nemůže být velký problém. Já musím takhle prokopnout a už to tam je hotové. Už je to hotové. No, jednoduché. Dívejte na to. Takže tady to ten půjde z toho bloku. Tady je úplně zbytečný redstone. Půjde takhle. A tady z toho bloku... jo, takže ještě tady vykopnu, se dá sem, tím pádem tady není problém, tím pádem, co jsem tím získal? Když se to ty budou vyhýbat takhle, tak nejsem si jistý, jestli to tady vyjde, to je jednodušeji ověřit, 2, 3, 4, 5, no, ověřit, jestli svítí, vypadá, že by měla. Svítí výborně. Je to se určitě něco vyplo, tyjo, zase. Nebo jak to tady, jo, tady jsou repeatery, takže to je v pohodě. A teda, já jsem se teďka úplně do toho zabral. A vůbec nevím, co se děje. Takhle to být může a tady už to být nemůže. Jo, takhle, dobré. To mě štve, jak musím předběhat tam a zpátky. Tady můžu ještě přidat jeden, dva dokonce bloky, aby to bylo schované. A teda tady, tento tady být nemusí. A ten poslední se bude opět, ten se připojí takhle, nějak jednoduché, výborně svítí.
Aha. Takhle už svítí a tady ten ještě nesvítí, jak to, že nesvítí? Aha, protože není vykopaný. Proč není vykopaný? No protože jsem ho nevykopal. Ne, dneska mi to moc nekecá, uznávám. Uznávám, že dneska to je takové slabšie. 1, 2, 3. Ou. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. 14. Repeater. Takhle to být nemůže. No nic, tak tady budou repeatery vedle sebe, nebo já dám repeater sem, vyřeším tím tady problém. Není co řešit. Mám ty repeatery neefektivně, no ale co se dá dělat. Tady se neřeší efektivita repeaterů. Tady teďka by měl být zvolený, že jede tam, výborně, zrušíme ho. A by měl být zvolený, že jede dolů, výborně. A tím pádem to ta cedule už nedává smysl. Protože už je to dávno vyřešené. No to pouze tady jsem něco nechápu, co vymýšlel. Tady to mám spodem. Chci to mít spodem? Nechci to mít spodem. Chci to mít stejně jako všechny ostatní. Takže tady jsem opět ušetřil obrovské množství bloků, respektive jsem ztratil 11 stounů. To je která kolej? Tady jde zapojení druhé, takže zapneme druhou. Zapneme druhou. Jasně, že nesvítí, protože tam není hotový ten, není hotový signál. Aha, druhá, jasné. Takže to musí být tři... Cože, počkat, co? To ten jde do dvojky a ta nesvítí, protože není signál. Logicky. A ta by měla být tady takhle. Jasně, už mi to cvaklo. Už mi to cvaklo. Tady opět 18 repeaterů na kilometr. A výborně, tady nám to vyšlo, že jsme ušetřili jeden repeater. No a teda teďka deaktivuji. Jo. Je. To by měla být která? To by měla být tadle. Jo, tadle, že když jedu, tak jedu rovně. Ne. Moment. Jak je to? Teď jedu dolů. Takže postupně, postupně. Teďka zvolíme první. Teď bych měl jet takhle a dolů. Výborně. Deaktivujeme to. Dvojka. To by znamenalo, že bych měl jet, takhle, takhle, výborně. Deaktivujeme to. Trojka. Znamená, že bych měl jet tak, tak a tak na trojku. A deaktivujeme. To znamená, že bych měl jet tady tak a tak a tak. Ano, máme tam krpu, jasně. Teďka, jak kdyby my ovládáme to ten, ale zároveň musíme aby ovládal i druhý. Mám takový pocit, toto je kterákoliv, to je čtvrtá. Čtvrtá. Takže ještě jednou. Už u té třetí bude problém, jak ta třetí vypadá. Třetí je taky špatně, takže třetí přijde připojit ještě i první. Tady přijde připojit ještě i takhle, přijde připojit sem a přes repeater, aby to šlo jenom jednosměrně. A tady to repeatery taky šéfují, takže teďka by to mělo být, že jede na trojku. Teďka je trojka, jo, teďka je trojka. To vypnem. A teda čtverka. Teďka by to mělo být, že tady jede tam, takže jednička chybí zapojit, dvojka chybí zapojit, na jedničku a na dvojku to chybí. Na jedničku a na dvojku. Na jedničku a na dvojku.
Toto je jednička, to zapojím jednoduše. Tak, ale dvojka, ta je tady tohle. To bych chtělo tady udělat takto. Ne. Ne. Co takhle? Ne, tak to nefunguje. Teďka já potřebuju, aby se opět dostal do tady... ještě to tu kolej. To znamená... Co to znamená? To znamená... Když bude tady takový jako mostík. Mostík, mostík, mostík. Nemáme bloky. Mostík. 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 Repeater. Takhle. Tady bude blok, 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 blok. A tady, když to půjde jakože... Jakože... Takhle. A tady bude opět blok, aby to odizoloval od toho horního. Mhm, ale tady musí být přes ještě... Musí být... Jo, protože on ho bude napájet. Sakra. Sakra, sakra. Já myslím, že to je úplně jednoduché. Tady prostě to má být podzemí. To je úplně jasné. To má být podzemí ten... Dvojka. Teda... Sakra. Tak s tím jsem nepočítal. Tudíž tenhle ta šílenost je blbost. Tahle šílenost je blbost. A tím pádem tady ani tohle být nemusí. A teďka já potřebuju dostat tam dozadu, to znamená tady na toto napojit, na toto napojit, z tohoto na toto, z toho na to. To ovládá co? Jo, to ovládá to. To bude problém, protože... Na druhou stranu, no to tady je poměrně blízko povrchu. Takže když já bych tohle... Toto tam připojíme... Jednoduše... Jednoduše... blbě. Jednoduše... Připojíme... Když se tady půjdu podívat... A... Tady dám... Ten, sem dám blok, sem dám blok a půjdu sem, ne, takže sem musím dát blok, ne, a co tady, to můžu ukopat, tohle taky, a teď já to potřebuji dostat. Jak? Poraď ty, jak? Jak? Poraď ty mi jak. Tady bude blok, to je cajk. To je cajk a já se vlastně nemám jak dostat. Takže tady na tu linku, no tady to asi musí být o blok posunuté, čověče, asi. Takhle, teď tady bude... Tohle, toto je taky špatně, takže dáme to na takhle, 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 takhle a já to potřebuju. Repeater. Oh, mi to tady bude určitě zase napájet. Sakra. To je nějak jednoduché. Já to chci s tadyma.
Jasné, takhle. Tím pádem nemusím co řešit, nemám co řešit. Teď bych řekl, že to je dobře. Ale nejsem si tím vůbec jistý, takže to se jdeme podívat. To znamená, jednička je správně, dvojka je špatně, dvojka, dvojka, dvojka. Dvojka je špatně. Co se má teďka dít se dvojkou? Jednička, dvojka, snad ani nemusí být aktivovaná. Takže dvojka, to je tady toto. Když to udělám takhle, tak už je dvojka správně. Je dvojka dolů. Moment. Dvojka je dolů. Moment, moment. Dvojka je dolů. Takže já když to takhle udělám, tak tam asi bude ještě nějaká další chybička. Dvojka. No, a když to udělám takhle? Aha, takhle. Tak teďka dvojka. Je dobře. Dvojka, trojka. Teď je to dobře. A když to deaktivuju, tak bych měl jet kam? Tady. Jo, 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 dolů. A když dám znova čtverku? Znova čtverku. Tak je to OK. A teda ještě dvojka by tam mohla být problémy. Dáme dvojku. Dvojka je v pohodě. Dvojka je v pohodě. No takže tím pádem to máme hotovo. No hotovo. Dokázali jsme dneska zapojit teda ty a ještě nám chybí deaktivace, které musíme udělat v příštím díle. Takže v příštím díle dokončíme ty deaktivace. Říkám-li to správně, toto tu být nemusí. Toto tu být nemusí, říkám-li to správně, asi říkám. Ano, říkám, protože já jsem šikovný, takže jo. Takže tak, a teda tady ještě přijde udělat stěna, no. Je tady té práce ještě dost a já se s vámi teda loučím, děkuji za pozornost, doufám, že se vám díl líbil a uvidíme se v příštím díle, kdy budeme dělat deaktivace, takže Tom se loučí, čau.